Nejdůležitější přehledy pro začátečníky jsou cílové publikum, akvizice, chování a konverze. Pojďme se podívat, jaké typy dat v každém přehledu najdeme a jak je analyzovat. Přehled cílové publikum vám dá stručné informace o tom, kdo jsou vaši celkoví návštěvníci. Naleznete tam počet návštěvníků, kolik z nich je nových, kolik se již vrátilo na vaše stránky a také z jaké země například pocházejí. Dobré je sledovat průměrné trvání návštěvy. Pomůže vám to v analýze webu a toho, jak efektivně si udržuje zákazníky. Hnedka pod souhrnnými informacemi naleznete několik odkazů, jak si data segmentovat. Můžete se podívat například na demografické údaje nebo na systémové údaje. V přehledu akvizice můžete zjistit, jakým způsobem se uživatelé na váš web dostávají. A naleznete v něj další informace o návštěvnosti. Zda uživatelé přicházejí na web přímo nebo prostřednictvím vyhledávače a jak efektivně získáváte uživatele přes reklamní kampaně. Pokud máte propojené účty AdWords a Analytics, tak v části akvizice AdWords uvidíte informace o vaší reklamní kampani. V tomto přehledu můžete na rozdíl od AdWords navízit okamžitou míru opuštění a počet navštívených stránek, což vám může určitě pomoci při optimalizaci reklamní kampaně a výběru klíčových slov. V přehledech chování se dozvíte, jak se chovají uživatelé na vaší stránce, kolik na ní tráví času a na jaké prostránky se dívají. Také uvidíte, v jakém momentě nejčastěji uživatelé odešli. Tedy napoví vám, nakolik je stránka pro uživatele zajímavá a na základě chování uživatelů můžete provést změny na webu nebo zacílení reklamní kampaně. Nyní se podíváme na přehled konverze. Pokud jste v účtu Analytics nastavili měření cílů nebo elektronický obchod, pro měření událostí, jako je například registrace nebo dokončená objednávka, můžete v přehledech konverzí měřit cíle v oblasti výkonu a tržeb. Také zjistíte, jakým způsobem se uživatelé pohybovali na vaší stránce, než ke konverzi nebo objednávce došlo.